nejlíp jdou ty masový. Vegetariánský tolik ne. Takže víc masových, míň vegetariánských. Ne, masových o 20 víc a vegetariánských jen o 5 víc. Jo. Dobrý den. Dobrý den. Napište mi kuřecí. Už mě nemusíš krást, co? Ježiši, já bych tě vůbec nepoznal. Co tu děláš, chlape? Vozím ti svačiny. Co si děláš, srandu? To je tvoje firma? My to tu všichni žereme jak šílený. Kolikrát si dám i dvě denně, že jo, Moniko? Jo. No já netušil, že seš takhle úspěšný. Tak. Úspěšný. Hele, já teď jdu za šéfem. Hledáme oblastního ředitele. Ty bys na to byl jako dělaný. Asi ne. Ale nedělej fóry. Nabízíme skvělý plat a podíly na zisku. Bez čumět. Moniko, ohlašte nás, pojď. Vidíš? Všichni. My se známe, ne? Vyrábí teď ty luxusní svačinky. Aha. To gratuluju. Díky. Vypadáte spíš jako podovolený, než po startupu. Můžu se vás zeptat na investice do firmy? Jen rodinný kapitál. Roční obrat? Uživíme se. Uh-huh. Pavel vám asi říkal, že hledáme ředitele pro Brno. Říkal. No a? Tak minule jste mě vyhodil. Teď vám nabízím 80 tisíc. Služební auto, mobil, vlastní kancelář a podíly na zisku. Tak zase ve středu, Moniko. Masových o 20 víc, vegetariánských o 5. Aha. Tak jdem. Šéfová na nás čeká. Naschledanou. Naschledanou. Tisíc plus auto plus mobil, to je 90 tisíc. Mínus to, že se cítím jako zbytečný debil, který ho můžete kdykoliv vyhodit z práce, bych ocenil tak na 25. Čili mi v podstatě nabízíte 65 tisíc. No já si teď měsíčně vydělám 55. Mínus auto, mínus mobil, to je 45. Plus pocit, že stojím na vlastních nohou, plus 20. A pocit, že jsem na světě užitečný, ten je, jak víte, za 25. Sečteno, podtrženo, 90 tisíc. Je mi líto, pane řediteli. Ale vy se mi prostě nevyplatíte.